Jinak nedáš. Tak otevři brzdy a ono to spadne. Já jsem šel na brzdách z pěti ser a ono to furt leze. Ještě není termika frfla, jo. Ještě je termika frfla, jo. Tak mě to vysvětlí, jak to teda kurva. Lepší to dělat na zádech, tu ztrátu výšky. Taky na přistání a to všechno nějaké. Jenom pak před přistáním nesmíš při podrovnání splést. Rádě naletím a rádě mi tam přidává, ubírá nějaký procenta, a hned to zkoušíme. Hlavně tam nesmí fuknout nějaký revers. Ukazuje napětí. Vidí to blikáto. Mluví to. Celý dopoledne jsem s tím. Tak, nesklamal. Cedníček než hry, ale... 890. To už je dělat, to... Jo. Tam ne, to je vám to. 300? Je to jenom 300. Však já mám 300 a 300. To mám jenom pod tu alej, vole, dál už nebudu. Kousek 300. To brzdíš? Jo, to brzdí to. Jsem tam zase, ne? Já jsem Pavel. Pavel tam ale dát nějakou muziku. To. A nebo takový to píp, píp. Pavle, to ozvuč to jak porno, to je nejjednodušší. Prostě dabínka hotová. No nám to není blbý, lítá tak dlouho a zadarmo, že? Kurt jenom 299 metrů, oh bože. Jako to lítá pěkně, ne? Jo, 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 ale já jsem s ním bojoval ze začátku. No právě. Já jsem měl první okolo Baňasa. Teď pajšlo nepečně. Tu volo tady. Co? Ty mám kabínu, kde si odhozeno. To asi nějaká bublina. Páčko je jakýsi posunutý. To je v pory, že jsem startoval. Je to prase. Terén. No, ne.